Jak by si zhodnotil dnešní zápas? No, tak těžko se to hodnotí, když jsme teď vypadli, ale v dnešním zápase jsme byli 100% lepším týmem, ale prostě my jsme si vybrali to štěstí u nich, oni se ho vybrali zase u nás a nemůžeme říct, že nebyli lepší. Hráli disciplinovaně a rozhodně víc než my, ale myslím si, že my jsme to víc chtěli, bohužel nám to nevyšlo. No. A dneska jste z Plzní drželi krok, byli jste jim vyrovnaným soupeřem, i když byla v roli favorita. Co jste zlepšili oproti včerejšímu zápasu, kdy se vám to tolik nedařilo? My jsme ty předešlý dva zápasy byli přemotivovaný hrozně a lítali jsme všude a vlastně v podstatě jsme nebyli nikde, jak se říká. Ale v tomhle zápase jsme si řekli, že si to prostě jdem užít, že máme co ztratit a chtěli jsme z toho vytěžit maximum, no. Ale bohužel nevyšlo to. A vlastně, jak jsi říkal, tu přemotivovanost, tak dneska při jednom oslabení jste tam vyrazili ve třech dopředu a vlastně z toho jste dostali góla. Tak jak si tuhle situaci viděl ty? Já si tohle přesně nevybavu, já jsem podle mě asi byl vyčerpaný na střídačce, jsem se tam někde ležel pod lavičkou, ale tak to bývá, no, prostě někdy je risk zisk a v tuhle chvíli to tak nebylo. Vyrazili jsme ve třech asi dopředu a oni hned jeli do protiútoku, no, ale to je prostě naše chyba, my se musíme z těch útoků vracet a bohužel jsme se nevraceli. A 5 minut před koncem vlastně snižoval Tomáš Andres na 1-2. Vnímali jste, že máte šanci ještě něco se zápasem udělat? Jo, naše linea tam byla poslaná, aby jsme něco s tím výsledkem udělali, aby jsme přerušili hru a měli buly u nich. Nakonec s Sandym a Sěčňákem se nám podařilo snížit ten stav o jeden gól. Nakoplo nás to a řekli jsme si, že ještě máme šanci, že tam nějaká naděje je, ale bohužel v zápětí zase nás vyloučili a z 5-4 se dává gól těžko, takže jsme tam dostali nějaký oblivýho góla z odrazu zase a už to bylo, no, už byl konec. A v dnešním zápase se taky jste měli hodně golových příležitostí, které jste nevyužili. Bylo to tím, že jste byli trošku nervózní, nebo golman Plzně dneska chytal líp než předtím? Ani to nebylo tím, že by jsme byli nervózní, spíš jsme byli tak psychicky vydeptaní z těch předešlých zápasů, kde se nám tolik nedařilo střelecky. Zajímavý.